Bratešici, tak vás tady vítám u dalšího China rozbalovacího videa. A koukneme si tady do tohohle krásného balíčku. Protože vím, co tam je, vy víte, co tam je. Ale nevím, v jakom stavě to je. Tak si to rozbalím, ale mě už to nebaví furt dělat těma nůžkama. Protože ty nůžky mi přijdou, že jsou poslední dobou tupý, je budu muset nějak nabrousit. A další bezdrátový sluchátka od Xiaomi a tentokrát je to další jejich nějaká verze, která by měla být snad bezdotyková. Jediné, co mi štve, že fakt nedělají dvě verze, jednu bílou, jednu černou teda. Ty bezdotyky, to by bylo mnohem lepší. Protože jako zrovna bílý sluchátka, já nevím. Nechci být rasista, ale já mám radši černý. Tak, koukneme dovnitř. Zabalený pěkně jako minule. Krabička vypadá taky asi stejně pomalu. Takže tady máme jenom to vajíčko samostatný, kde jsou sluchátka. A nějaký doběcí minikabílek. Tak, co tu máme dál? Jo, tady je náhradní sada s velikostmi do uší, které by tam měly být velký, malý a na sluchátkách by měly být střední. Kaž. No. Tak to se krásně vejde dovnitř. Mají takovou tuší silikonovou tu. Krásně vejde dovnitř, jo. Opravdu malý. Včera jsme byli v práci, jsem to chtěl natočit, nějak už nebyl čas. Protože jsme čistili koberce, židle. Tady koukám manuálík a zůstali mi po těch židlích takový načervenalý prsty. Nejde to ani umýt. Nechápu, co to tam mají. Tak, a co máme tady v manuálu? Manuál je čínsko-anglický určitě. Tak jenom čínský. Nejspíš. Že z toho se jako nedočtu vůbec nic. To je úplně KO. Já jsem čekal, že tam bude anglický manuál. Aspoň mám za to, že to tam psali nebo nepsali. Nevím, jsou kupovaný taky na Banggoodu. Ještě přemýšlím, že bych si koupil ty poslední sluchátka, co mají. Koukneme dovnitř na ten zázrak. Krabička vypadá stejně jako od těch druhých. Jenom, jestli to vidíte, jestli to v tom telefonu bude vidět, a tady to víčko má trochu jinačí barvu než ten spodek. No. No, teď je to asi vidět pěkně celkem. Tak a tady je ten zázrak. Možná trochu skloním kameru. Tady jsou takový ty střední ty náušníky, jo. Tak to jsou ty malý. To asi krásně vidět. Když vezmu ten velký, který jsem si slyšel, ten malinkatý, že jo. To zase skoro pohltí ten střední. Tady zase odlepím tu samolepu. Ta je zbytečná. Tady ty by měly být teda dotykový. Že to není jako u těch černých. No nevím, jako ty černý se mi líbily víc. To vypadá takový. No, nevím. Jenom první den. Tak, tady strhnu samolep. Ať se to dá potom nabíjet. Tady taky. Tak. Otevřu krabičku, říkám. To mě štve celkem to otvírání.
Říkám dobře? Dávám. Nic nesvítí. To možná budou chtít nabít. A nebo mi poslali nějakou čínskou sredu, která nefunguje. Jak je možný? Že z Banggoodu to posílali snad na potřetí. Poprvé to posílali, nic. Po druhý to posílali, nic. Po třetí to posílali a nakonec to vrazilo. A hele, tak to už svítí. Že to bude chtít nechat díl, aby se to nabíjelo. A ještě asi možná na nabíječku hodím rovnou to pouzdro. Jinak tady aspoň je lépe vidět, kolik to má. Že 5 V něčeho, 100 mA, 5 V 300 mA a 5 V 150 mA. Co jde do sluchátka, netuším. Tady to asi vypadá v obě dvě sluchátka, že budou 300 mA. Jedno 150 mA. To chce rozluštit jedině. Možná, že potom, když to dám do telefonu překlad, tak že se mi to ukáže. Dobrý. Já se potom ozvu, až je budu mít vyzkoušený a budu vědět, jak funguje. Tak lidi, jako je to cirka 2 dny, co jsem točil tady to video, na tady ty sluchátka nebo začal. Teď jsem je chvíli testoval. A jako já nevím. Já si myslím, že to možná i dělá počítač. Protože z levýho sluchátka jsem začínal slyšet něco jako robota. Plus se to furt vypínalo, tady to levý sluchátko. Nevím, jak je to mezi sebou přesně propojený, ale pravý sluchátko běželo furt. Pak když jsem to spojil s telefonem, tak celou dobu v pohodě. Já nevím. Tak. A další věc se mi nelíbí, že to do té krabičky jako leze jako úplně na hovno. Ještě tak slušně řeknu. Ty černý jsou teda lepší. Pravý sluchátko funguje bezvadně, jo. Ale jak vidíte, tak to levý se nechce nabíjet. Nevím proč, jestli jsou tam špatný kontakty. Ale teď se chytlo. Ne, tak se vyplo. No, to je takový. Musím tady trochu. No. Není to úplně dokonalý. Co jsem koukal, tak tohle je asi nejspíš China verze. No. Ještě existuje globál verze. Našel jsem ji na AliExpressu, takže přemýšlím, že bych ještě objednal ty z AliExpressu a jestli se budou chovat stejně nebo ne. Tohle se mi nelíbí. Zase potom, když už se chytí. No. Vidíte, jo? To sluchátko tam přesně nedrží. Je špatný. A přitom jsem tam na něm nenašel jako žádnou chybu, že by tam bylo něco úplně špatného oproti tomu druhému. Jsem zkoušel všelijak mlejtají s těma kontaktama. Já nevím. Do té krabičky se taky dává takový nic moc. A teď se asi chytlo zase. No, ho vidí, že problikl. Si to bylo vidět na té kameře. Nebo se mi to jenom vzdál. No, nevím jako. Uvidí se časem ještě. Jako špatně nehrál zatím, jo? Co se mi tak nějak testoval v telefonu. Ale furt se překláním té černé verzi, která sice je, je dotyková, nebo je mačkací, není dotyková jako tady tohle z toho. Což mě ještě u tohohle víc teda štve, jak je to dotykový, když si to rvu do ucha, že jo? To je ještě horší než ty mačkací. A nevím. Uvidí se, uvidí se. Tak zase je chvilku ještě budu používat, zkoušet, testovat a pak se uvidí, jak to bude fungovat.
Tak, objednal jsem si ještě jedny taky jenom sluchátka, přišly mi z AliExpressu, jo. Za skoro stejnou snad cenu, nebo úplně stejnou cenu, jako přišly tady ty z Banguru, přes kód od Vítek Havliš, nebo jak se jmenuje ten youtuber, co je recenzoval, který mu tak dobře, perfektně šlapali a byli úžasný, vole. A já na ně můžu akorát tak nadávat, protože jsou skurvený a hovna. A ještě jim to dlouho trvalo. Asi na třikrát to posílali, než to poslali. Takže tady jsou z AliExpressu. Bez nějakého promokódu za stejnou cenu, jako to bylo na tom Banguru. Nekupoval jsem to, když bylo 11. 11. už jsem to kupoval dřív. Ani nevím, kdy to video přesně vyjde, jestli někdy vyjde. A tady ty by měly mít jakoby evropskou licenci, nebo co to je? Nějak to tam celý asi, já nevím kolik, 28 euro, dolarů, tak nějak to stálo. Ta krabička vypadá hodně podobně. Akorát trochu promáčkla. Jak v nich extra velký rozdíl nevidím. Kromě toho zadku teda, tam je trochu jinačí. No tak na ně koukneme, jestli tam AliExpress bude lepší nebo ne. Jestli. Já jsem o to zvědavý. Pak je budu ještě testovat. Souběžně s tamhle s těma humusama, s kterýma nejsem absolutně úplně spokojený, protože nefungují, jak by měly. Například, když to blbne s počítačem, že levý sluchátko chraptí jako robot. Pravý sluchátko občas vynechává. Jinak zatím je vidět, že je tady balení stejný. To je zbalení o všechno. On se může vyhodit. Krabička je taky prázdná, to se může vyhodit. Tady dobíjecí kabel malinký. Tady jsou náhradní gumíčky. Dobrý. Tady jsou nějaký návody. Koukám v několika asi jazycích. Lalalala. Ale ani jedna čeština teda. No, nevadí. To samý tady. Nějaký návodík, dobrý. Tak, co máme tady? Protective film. Tady je aspoň napsáno, že ten protekční film mám sundat. Tak. Ta krabička vypadá zatím tak nějak stejně. Jasný, akorát tady, že jsou čínský teda znaky, tady už ne. Tady to vypadá, že je snad možná i certifikace evropská, že jo? Jestli se nepletu. Jinak Made in China. Voilà, tady jsou sluchadla. Krásně šlo vyndat. Tady to jde taky krásně vyndat. Takže sloupnu z toho polepy. Možná někdy. Hlavně tady na ty kontakty. Pojď někam. Jinak úplně dotykový mi taky nepřijde, mně přijde, že se na ně musí jemně zmáčknout. Nevím, jestli jsou přímo teda dotykový ty sluchadla. Uvidí se tady ty, jak budou funkční. Tu samolepku bych zrušil úplně k hovnu. Ani strnout to nejde. Tak, to je co levý. Ještě když jsem si ostříhal dneska zrovna nehty. Ale tady to se nabíjí. Tady to se nechce nabíjet. Nevím proč. To samé mi to dělalo tady u toho. Mi to levý nechtěl nabíjet pořádně. Teď se zase zaplo pro změnu. Spárovali, dobře. Už to zkusím hodit sem. Aby krabička círka plně nabita. Tak to zatím nesvítí.
Jaké mohly být někde díl ve skladu a mohly se ty baterie v těch sluchátkách úplně vybít? Koukám, že ani nereaguje na to, že by šlo zapnout. Nevadí, že tam zkusím hodit tohle. No, to je to zrovna to pravý, to nic. Tak to vypadá, že taky nefunguje. Jo, hele, tu se rozsvítilo. Ale nenabíjí se. Takže vypadá to, že mají problém asi všechny ty verze, ať je to evropská nebo není. No tady se taky nenabíjí. Jo, tu se nabíjí. Jo, tady už se taky nabíjí. Ne, tak nenabíjí. Takže ten samý problém, jako jsem měl tady u těchhle. No dobrý, perfektní. Ale tady to sluchátko tam aspoň líp zapadá. Do ty krabičky. Oproti tomu, který je takových asi špatně zrovna vyrobený. Ty plastiny jsou úplně zalícované. Teď se prostě nechce nabíjet. Nic, asi to chvíli nechám. Vidím to ještě na nabíječku. Třeba se zpamatuje. Začne nabíjet. Už mi nejde do hlavy, proč to nechce nabíjet vůbec. To ty černý jako jsou mnohem lepší. S těma nebyl absolutně žádný problém. No, tak. Nabíjí se. No, tady v té krabice je vidět prostě, že se nabíjí. Tady v té se jí nechtělo. Ani tam hodím tohle ještě jedno sluchátko. Tam krásně jako zapadne. Teď cítit úplně, jak pěkně tam zapadlo, ale nechci se nabít. Že podle mýho možná vevnitř ta baterie, že bude tak vybitá, že nedokáže hned nahodit ta krabička. Což je možný. Ale jako krásně to do tohle zapadne. Nezapadá tam tak blbě jako tady to sluchátko. Tady je asi Aušrosově vyrobený. Tam úplně tak dobře nesedí. A plus jsem si tam hrál s kleštěma, že jsem tam trochu pošrachal kontakty a od té doby už to začalo tak nějak nabíjet. Takže se uvidí Banggood versus AliExpress versus čínská a versus evropská ta verze. Tak to můžu všechno vyhodit, tak to je mi k ničemu. Já to ještě hodím na tu nabíječku a pak se když tak vozu. Protože tady u tohohle taky byly ty sluchátka nějaký podbitý, že se hned nechtěli chytit. Dobrý, tak to za chvilku. Tak je to ozvený nabíjce, už funguje i to druhý sluchátko. Buď to bylo tím, že bylo fakt hodně vybitý, ale šlo sepnout. A nebo to bylo tím, že jsem tam jenom utřel ještě tu plošku těch spojů jednou. Jsem to vzal špáradlem do ucha a pořádně jsem to tam vytřel. Jestli tam nebyly nějaký nánosy, třeba ještě toho starého lepidla od toho lepítka. Nevím, buď to byla jenom náhoda, a že to bylo podbitý, anebo tam byl ten bordel ještě po tom lepítku. Ale jo, nabíjí to a to je hlavní. Takže teď to budu testovat a srovnám to mezi tím druhým a uvidí se, který mi budou více vyhovovat, který budou víc blbnout a tak podobně. Pak dám nějaký závěr. Tak se mějte zatím, čau čau. Tak, finální verze, tady těch dvou sluchátek. Sluchátka z Banggoodu, čínská verze AirDots, pravý sluchátko, za mě jako je celkem fajn, vidíte z té krabičky se mu moc nechtělo, ale dovnitř je celkem dobře, tady to
Jakdy, někdy mi tam zaleze do té krabičky, někdy s ním mám problém, že mi tam zalézt nechce. Ale když už má člověk na to grif, tak se mi to podařilo. Ne vždycky se chce začít jakoby nabíjet třeba. Tak. Zvuk jsem měl s ním problémy u starého počítače, co mám Bluetooth 3, že po nějaký hodině mi tam začal snít robotický zvuk. Nevím, čím byl problém, jestli to je fakt s těma sluchátkama nebo není. Netuším. Tady mám sluchátka z AliExpressu. Z Vanguardu, de facto jsou si se hodně podobný, ty jsem víc i používal. Tady ty byly v akci za stejnou cenu jako z AliExpressu bez akce. Ještě je nabijem, jo. No, jsou zaprasený, měl jsem je v práci. Jsme prořezávali křoviny a takovýhle bordely, tak jsem je používal. Měl jsem je přes 3 hodiny zapojený u počítače. Ani jednou jsem neměl problém se zvukem, běželo to taky na Bluetooth 3.0. Je pravda, že teda počítač už byl po reinstalaci, že možná tam mohl být nějaký bordel, že jo? I když jsem tam tenkrát připojoval i ty černý sluchátka, tak ty mi tam běželi taky v pohodě a to bylo ještě před reinstalaci. Sluchátka, obdobně jako tamhle u těch z Banggoodu. Jen tady to sluchátko se mi vždycky povedlo zandat v pohodě. Nevím, jestli je grif nebo ne. Po očištění všech plošek i tamhle u těch jsem čistil plošky, tak tady je vidět, že se to nabíjí hned, že tam není problém. Jako tady u těch jsem měl větší problém. A tady ty jsou udělaný pro evropský trh, takže i jiný název na krabice. Takže kdybych měl znovu volit, pro mě je volba asi AliExpress. Hlavně, že je to pro evropský trh. Za tu dobu, co jsem je měl, tak jsem s nima de facto neměl žádný problém, jako tady s těma, kde mi zlobilo hlavně tady to levý sluchátko, který ne vždycky dobře jde vyndavat z té krabičky, kolikrát i to praví, ale kolikrát mi to tam ten magnet tak blbě nasadí, že to nejde položit. Nabíjení potom, jako když jsem vyčistil ty plošky, tak se taky mnohem zlepšilo. Ale i tak se mi kolikrát stane, že prostě to nedobí. Ale to samozřejmě se mi stává i u těch AliExpressu. Kolikrát jsem klepnul do krabičky nebo s krabičkou. Teď je vidět, že teda jako dobře. Uděláme ještě jeden test, který jsem neskoušel. No, tady bylo vidět na chvilku vypnutý tady to tlačítko, když jsem s tím třás. Ale udrželo. Zkusíme tyto. No, tam nedrželo ani jedno pořádně. Nevím, jestli je to nějaká druhovýroba těch sluchátek v obou dvou třeba. Že tak dobře nedrží nebo co. Ale myslím si, že tady u těch černých, co jsem vydával před minulý video nebo minulý, teď nevím. To jsem taky neskoušel. Jak vidíte, tam drží hůř. Ale zase jako zapadnou pěkně do krabičky. Nějak se tam s nima nemusím lomcovat, jenom je tam hodím a krabice drží. Takže to je takový zase jejich menší mínus. A zároveň plus. Ne, s černýma jsem absolutně neměl teda žádný problém. Měl jsem je i na kole, všechno fungovalo. A i s těma bílejma hajzlama, který mají navíc jakoby tu dotykovou plošku, což mě tam štvalo celkem taky. Že kolikrát jsem si je nasadil do uší, teď jsem si toho dotknul, oni hned začali něco hlásit a nechtěli se pak připojit, nebo mi něco dělali s telefonem, že mi vypli zvuk a tak podobně. Takže to mě tam štvalo oproti těm černým, který jsou klasicky na tlačítko. Takže nechám si vybrat na vás, co budete chtít, ale jsem víc přikloněný k AliExpressu. Už díky jenom té ceně, která byla zpomalu ta sama jako tady u těch s velkou slevou takzvaně, že jo. Ještě s promokódem od pana, kdo to byl, Vítek Havliš, který na to dává promokód. Tady to kupoval samozřejmě z Banggoodu. No, vidíš, byla to sleva jako prase, no. Z AliExpressu za tu samou cenu bez slevy samozřejmě, no. Takže co si budeme povídat. A jak je vidět, tak rozhodně jsem ji měl radši, protože se mi je i víckrát používal. Dobrý, tak jo, to je všechno. Mějte se fajn a zatím. Čau, čau.